Dobré odpoledne, zdravím všechny, kteří jste se připojili k 16. výroční technické konferenci SUTOL. V té první části se zaměříme na novinky a pojali jsme to tak, že začneme tím, co bylo představeno v poslední hlavní verzi, kterou nyní můžete používat, to znamená verzi 14. V té druhé části se podíváme na aktualizace a vylepšení nejenom dominových věcí, které se udály od doby, kdy jsme se naposledy viděli, to znamená v polovině května před prázdninami letošního roku, to znamená za posledních 6 měsíců. A první blok před přestávkou zakončíme pohledem do budoucna, kde Tomas představí věci, na kterých se v Dominu pracuje a některé z nich si už můžete sami vyzkoušet i v rámci nějaké beta předčasné verze. Pojďme se tady pustit do novinek verze 14. Pokud nějakou z novinek, u některé z novinek zmíním, že se teprve připravuje nebo že se chystá, tak prosím proti pravidlo, které máme, že věci, které ještě nejsou oficiálně oznámeny nebo releasnuty, uvedeny ke stažení, tak jsou stále otevřeny a můžou se v budoucnu měnit. Těch prvních 15 minut, které jsou věnovány Dominu a Notesům verze 14, jsem pojal tak, že jsem vybral novinky, které by pro vás mohly být užitečné, které jsou klíčové v téhleté verzi a které si sami můžete vyzkoušet a můžete z nich mít výhodu, ať už jste menší firma nebo nějaká větší korporace či velká státní organizace. Pojďme se na ně podívat. Domino verze 14, když jej budete instalovat, ať už na Windowsy nebo na Linux, tak jsme zjednodušili instalační režim tak, že si už můžete sami vybrat volitelné komponenty, které spolu s Dominem chcete nainstalovat. To znamená, v předchozích verzích, když jste chtěli VERS pro webový přístup k poště, když jste chtěli Nomad pro webový přístup noucovým způsobem k dominovým aplikacím, tak jste si tahali instalačky zvlášť, museli jste to instalovat, konfigurovat, připojovat. Teď jenom zaškrtnete checkbox a Domino vám nainstaluje tuhletu komponentu automaticky. V té verzi, která byla, když se Domino balíčkovalo pro uvedení. Takhle to může vypadat, když zaškrtnete všechny tři a necháte si nainstalovat jak webový přístup k poště, to je vlevo, v prostřední části vidíte přístup k aplikacím, to znamená Nomad Web, a v pravé části novinka tak posledních 12-18 měsíců, kdy k CCB licenci bandlujeme omezené množství licencí pro on-time group kalendář, který v nějakém plném nasazení s nějakým demo obsahem vidíte na tom screenshotu vpravo. Takže tyhle ty věci si můžete jedním klikem nechat nainstalovat spolu s instalací Domina. Další novinkou, kterou jsme tam přidali, je pohled na aktuální verze, které jsou k dispozici pro ty komponenty, které používáte. Já vám to ukážu naživo. Tady mám Notesy, 14. Podívám se do adresní knihy, se kterou administrátoři pracujete velmi často. A když si všimnete, tak ve 14 tady přibyl nový pohled, Product Info. A na to, když kliknete, tak se vám stahují informace o posledních verzích produktů, včetně třeba language packů, a hned teda vidím, že třeba Traveler poslední verze je 14.00 Fixpack 1. Pokud jsem na 12 Traveleru nebo 14 bez Fixpack 1, tak hned můžu vidět, že existuje nějaká nová verze. Když si to rozkliknu, tak jsou k tomu další informace, včetně třeba odkazů do dokumentace What is new a podobné. Tohle ještě neudělá stažení, tohle je jenom informace. Milí administrátoře, všimni si, že je nějaká nová verze, prosím, aplikuji, jak to bude možné. Tak já se tady kouknu. No, takhle vypadá detail třeba na novinky z verzu, takže tam napíše, ano, vyšla nová verze 3.2.2 a hned i vypíchne, které věci se tam objevily. Když chcete jít ještě o krok dál
tak si můžete jako dominový administrátor, který už si nainstaloval 14, tak si můžete nastavit v aplikaci Auto Update, aby se vám některé ty věci automaticky stahovaly podle pravidel, které si řeknete. Takže já si tady řeknu, že mě třeba zajímají věci, které se týkají Notes, Domino Traveler, tyhle ty language packy, i klienty, i servery. Zadám tady kód, který to potom stahuju z oficiálních HCL software download stránek. A v pravidelném intervalu mě dominový task aktualizuje tuhletu část, ten softwarový katalog. A vidíte, že některé z těch instalaček jsem si nechal sám stáhnout. To znamená, je to velice pohodlné, nemusím chodit, logovat se někde, jenom řeknu, tam jsem si všiml ten Traveler, jsem říkal, takže buď si to tady vyfiltruju všechny Travelery, co jsou, anebo tady si řeknu, je to poslední verze, Traveler pro Linux, tenhle ten potřebuji, běží mě to na Linuxu, tak dám jenom stáhnout, mark for download. Teď mám tady žlutou ikonu, to znamená na pozadí se mě to stahuje, to má asi 100 MB, 115 MB nebo něco podobného, takže se mě to tady za chvíli objeví, pak to bude zelené. Samo o sobě se tohleto uloží přímo do toho dokumentu, ta instalačka, tady vidíte český language pack pro Domino. Pokud používáte DAOS, tak DAOS to samozřejmě zachytí a odsype to z toho NSFka přímo na disk. A jestli chcete, tak můžete využít i deployment a přímo nechat tuhle instalačku doručit na server, který specifikujete. To znamená, v tomhle případě mám tady jeden server, ale můžu říct, že chci udělat nějaký deployment, vyberu si kterou verzi, 14.02 třeba tuhletu, na tenhle ten server a jestli to tam chci i přímo nahrát. Pokud řeknu ano, tak on mě to tam dá, tu instalačku a nahraje ji do adresáře lomeno domino lomeno deploy. Je to výhodné, pokud třeba aktualizujete ne na Windowsech, ale na Linuxu nějaké systémy a máte problémy, nejste úplně jako zběhlí třeba v té Linuxové administraci, nahrát tam nějaký balíček přes SCP a podobně. S tímhletím jednoduše řeknu poslední verzi Traveler, doruč mě na server Lyra a on ji tam dá a vy pak jenom rozbalíte a použijete. To je auto update. Další novinka, která se tam objevila, tak je Admin centrála. Je to aplikace, která, když se přepnu, ukážeme si aplikaci Admin centrála, tady, která běží na Dominu, je to nativní NSF aplikace a zpřístupňuje uživatelsky příjemné rozhraní pro základní práci s uživateli a se skupinami, teď v té variantě, jak je nasazena na 14, tak, aby ji mohli případně používat buď nějací juniorní administrátoři, kteří se nepotřebují, anebo lidé na helpdesku, kteří mají třeba zaregistrovat člověka jednoduchým formulářem, a nebo zkušení administrátoři z prostředí, které není jejich přirozené. To znamená, já můžu být třeba v terénu nebo můžu být na dovolené, nemám s sebou svůj notebook, ale mám připojení k serveru a pojďme si podívat, jak by to mohlo vypadat. Protože díky tomu, že je to aplikace NSF, tak my víme, že k NSF aplikacím se já můžu připojit přes Nomáda. A já si tady pustím mirroring mého mobilu, abyste viděli, jak v poslední verzi Nomáda se budu dívat na 14kový server. Tak, tady. Pustím si Nomád, žlutá ikona. Tak, teď jsem připojený k mému testovacímu serveru, který se jmenuje Leo, je to tam vidět pod těma ikonama. Otevřu si admin centrál
a jsem tady. Rozhraní se mě přirozeně přizpůsobilo obrazovce. To znamená, na PC jsem tam viděl plné rozhraní, tady je to omezeno tak, abych to mohl ovládat silnějšími prsty na dotykové obrazovce. Tady ten home screen vypadá takhle. Jo, takhle. A já se teda připojuji a teď mým úkolem je registrovat nového člověka. Jsem mimo na dovolené nebo někde na nebo na nějakém semináři v Praze a zavolá mě šéf, že potřebuje zaregistrovat nového člověka nutně a přidat do projektu. Takže já si kliknu tady na to People and Groups, takhle si to rozbalím a budu vytvářet, registrovat člověka. Tady hned první, vytvořit nového usera. Kliknu na to plus a tady jsem si dal krátké jméno, ať ho nemusím dlouho psát, takže tady píšu Petr Drda, takhle, pardon, do last name, Drda. Short name, internet adres to mě nechá, to mě spočítá sám podle pravidel a dám submit. Jakmile dám submit, tak se mě to pošle na pozadí, uvidím tady frontu uživatelů, all activity, a pokud tam není nějaký zádrhel, třeba nedostatek přístupových práv, tak mě to zaregistruje. Tady je Petr Drda, že jsem ho registroval dnes a mně do mého mailu přijde informace, že je zaregistrován a přijde mně iniciální password, prvotní password, nějaké BFLM raz, dva, tři, které já pak můžu přeposlat jeho šéfovi, aby mu ho sdělil, nebo to přímo řeknu tomu uživateli. Podívám se dál. Teď říkali, že ho mám přidat hned do pracovní skupiny, která dělá na projektu, tak to je modifikuj grupy, to je spodní část a já dám modifikuj a vyberu si. Je to projekt Sirius, tam ho vidím předposlední, do projektu Sirius a mám ho tam dolů přidat. Takže kdybych chtěl, tak tady můžu přidat, ubrat lidi a on se jmenoval Drda, tady ho přidám, done a submit. Možná jste slyšeli nějaký zvuk, to se mě ozvalo v notech, že superadminovi přišel nový e-mail, možná tady s touhletou notifikací, že nový člověk byl registrován. Hotovo? Člověk je přidán do skupiny. Co se někdy vyskytuje takové rychle v terénu, vypršel někomu certifikát, rychle předcertifikovat a podobně. Tyhle věci tu máte tady taky, recertify user a podobně. Takže tady jsme viděli, jak se dá admin centrál používat v nějakém minimálním přístupovém prostředí v malé obrazovce, kterou mobilní telefon poskytuje, tak s ním stejně můžu dělat administrační věci v dominu jako vytváření lidí, modifikace grup a nebo recertifikace uživatelů. A další věc, kterou tady mám, k verzi 14, tak přidali jsme nový způsob autentizace uživatelů, když se přihlašují ke zdrojům serveru. Když chci třeba k poště nebo k nějaké aplikaci z webového prostředí, tak nyní mají možnost standardní přihlášení jméno, heslo, případně přidat TOTP, jméno, heslo a nějaký šestimístný kód z té aplikace, nebo tam můžou integrovat nějaký identity provider, nějaký Active Directory nebo něco v cloudu, pokud držíte nějaké Active Directory, Microsoft Entra nebo něco podobného, Okta. My jsme přidali podporu passkey supportu, která říká, že můžete se přihlašovat k dominu ne pomocí hesla, které může někde putovat, někdo ho může odchytit, nějaká podvodná stránka to může z uživatelů vylákat a pak několik týdnů zneužívat tohleto heslo a podobně. Tady v tom případě pásky se neposílají hesla přes internet, místo toho se hlásíte pomocí soukromých, privátních a veřejných klíčů, podobné jako to známe třeba z Notes ID a z klienta Notes. Já vám to ukážu, jak to funguje v reálu, ať si uděláte představu.
tady mám Domino server, normální logovací obrazovka, skoro normální. Je tady navíc vytvořit pásky a přihlásit se přes pásky. Já už jsem si to vytvořil, to je jednoduché v několika krocích a vám ukážu, jak funguje přihlášení. Takže místo toho, abych se tady hlásil jménem a heslem, tak já řeknu, chci se přihlásit přes pásky a řeknu ano, přihlásit a zjistil, že už v tomhle počítači mám uloženou dvojici, kterou mě tady, dvojici soukromých klíčů a veřejného klíče, kterou mi můj Domino server certifikoval, uvěřil, spojili s mým účtem. Řeknu přihlásit, nic nedělám a jsem tam. Je to proto, že operační systém, v tomto případě Mac OS, měl v sobě uložený ten klíč, bezpečně ho předal serveru, server mě spároval s mým účtem a přihlásil mě jako superadmina. Dokonce tady budu mít přístup k zašifrovaným věcem. Tato zpráva je encrypted. Tady vidíte, to je ten člověk, kterého jsem registroval před 5 minutama. Dám odhlásit. Takhle se můžu snadně a bezpečně přihlásit k dominu ze svého počítače. Co když ale jsem na počítači, který není můj? Jsem u kolegy, jsem v hotelu nebo někde na nějakém kiosku, tam můžu využít pásky taky. Jenom řeknu, nechci se přihlásit tím, co je tady u mě v počítači, to tam ani nebude tahleta volba, ale bude tam jiná volba. Bude tam přihlásit se pomocí jiného zařízení. Já si dám tady přihlásit se pomocí QR kódu a nyní ověřím, co teď proběhne. Já jsem si při vytváření toho klíče řekl, že ho chci synchronizovat na víc míst, na PC i do svého mobilu. A tím pádem stačí, když mám jenom ten mobil u sebe a pomocí toho mobilu, tím, že ho vlastním, tak ověřuji svoji identitu, tak já řeknu foťák, pojď, fotoaparát, já to začnu fotit a tady vidíte dole, když vidíte vpravo, sign with a passkey. Tak já to potvrdím. Teď identitu musím na mobilu ověřit buď pomocí otisku nebo face. Takže dám ano, jsem to já. Teď to kontroluje, že se dívá na mě. Jsem to já a přihlásilo mě to zase do mé poštovní schránky. Bez toho, že bych někam zadával heslo nebo měl nějaký externí ověřovač hesel. Je to plně bezpečné a ten můj soukromý klíč je uložený jenom na těch zařízeních, kterým důvěřuju. Takže tohle bylo předvedení novinek, které jsou ve verzi 14, co se týče toho pásky. Měli jsme na to asi jenom 15 minut, proto jsem vybral ty, které se dají dobře předvést, které nebyly v předchozích verzích a které můžou být užitečné pro všechny. Všechny ostatní věci, které se týkají 14, se nedají samozřejmě pokrýt během 15 minut, takže dávám tady odkazy na moji plnou prezentaci, kterou si pod tím odkazem můžete stáhnout, kde jsou ty věci, které jsem zmiňoval, plus ještě řada dalších. A HCL Software divize Digital Solutions vytvořila sérii podcastů, webinářů hodinových, které si můžete všichni přehrát pod tímhletím odkazem a vždycky se soustředili na jedno určité téma. To je k verzi 14 všechno. Děkuji, že jste se účastnili tady téhleté přednášky o 14 a okamžitě přecházíme na další sezení, na další sessionu, která se bude věnovat všemu novému, co se událo od těch 14.